To je prosím klobouk kouzelníka Pokustólna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Jde se do práce. A proč? Protože práce šlechtí. Přestaň, vždyť už vstávám. Co pak, haha, co pak? Nic, jen trochu odpočívám. Do práce nastoupit. Příšerně prášíš. Co pak, mě vidíš? Nevidím. Tak jak víš, že práším? Ty na mě všecko svádíš. Ale nesvádím. Měli jsme to nakropit. Au, au. To si udělal schválně, ty. A nastala mela. Když byli v nejlepším, vyšel pan Valnoha a povídá: Vy jste mi pěkná úklidová četa. Jak nebude chodník jako zrcadlo, nebudou prémie. Hadr. To bude pan Valnoha koukat. A čekali na výplatu. Ať už vás nevidím, darebáci. S tím chodníkem nám to moc nevyšlo. To jsme ovšem taky neměli ty zkušenosti, co máme teď. Musíme něco dělat. Ale co? Povalíme ho a pak ho vytáhneme. Daj, nemůžu. On strašně kope. Tak, počkej. Co s tím chceš dělat? Nic se neboj. Mám to bezva vymyšleno. Pořádně to přidrž a radši se otoč. Zmetek. Musím to pořádně nasadit. Utíkej! Zase to nevyšlo. Ale bylo to lepší. To musíš uznat. Když si dáme pozor, tak už se nemůže nic stát.
honem podívat. Co budeme dělat? Připrav si hadr. Ruce vzhůru, ani hnout, nebo vás rozstřílíme jako řešeto. Lupiče! Lupiče! Cvakla pouta. Cvakali z pouště fotoaparátů a králíci dostali velkou odměnu. Projíme to za zmrzlinu, nebo začneme spořit? Co neprojíme, uložíme. A hlavně se pořádně vyspíme, viď?